Dobrý den, vítejte na serveru mobilizujeme.cz. V tomto videu se podíváme na prostředí telefonu Samsung Galaxy Mini 2. Jako operační systém byl samozřejmě použit Android, a to v jeho, starší verzi 2.3.6 Gingerbread. Nad celým Androidem pak vládne pro Samsung typická uživatelská nástavba TouchWiz, která přináší mnohé vylepšení a zajímavostí je, že telefon nějak nebrzdí. Celé prostředí se skládá z jednotlivých ploch. Jejich počet si můžeme měnit podle sebe a na tyto plochy si pak skládáme různé widgety, které jsou zde pojmenovány nástroje, zkratky, složky anebo měníme pozadí. Nabídka widgetů je velmi bohatá, nechybí zde například widget e-mailového klienta, kalendář, social hub, ke kterému se dostaneme později, zprávy, počasí, záložky, hodiny, opravdu velmi bohatá nabídka. Pojďme tedy dál, ukážeme si nabídku všech aplikací, která může být buď takto vyvedená, nebo je možnost přepnout si do abecedního seznamu. Vrátíme si zpátky tabulku. Ani zde nechybí podpora, omlouvám se, tvorby složek. Vidíte? A nebo si můžete libovolně aplikace přesouvat. Ukážeme si notifikační lištu, kterou vysunete tažením prstu od zhora dolů. Zde nechybí nezbytné a velmi praktické přepínače bezdrátových sítí. A zde se vám pak zobrazují všechny zmeškané události. Bohužel chybí podpora zahazování a mazání těch notifikací, omlouvám se, ale můžete je jednoduše jedním tlačítkem vymazat všechny. Pojďme tedy dál, ukážeme si ještě zamykací obrazovku, která je taková obyčejná, nabídne pouze informaci o datu a času. Odemyká se pak pomocí tažení prstu libovolným směrem. Ukážeme si taky některé zajímavé aplikace. Začneme třeba kalendářem. Ten nabízí jednoduché prostředí, možnost přepínání mezi náhledy na týden, den anebo seznam a samozřejmostí je pak propojení s vaším online účty, jako je například Gmail, Microsoft Exchange anebo například Facebook. Jako další si ukážeme aplikace hudebního přehrávače. Máme zde jednu písničku. Přehrávač vypadá nějak takto. Nechybí ani možnost nastavení vlastního ekvalizéru. Svoji hudbu pak můžete ovládat v notifikační liště anebo prakticky na zamykací obrazovce. Jako další si ukážeme internetový prohlížeč. Ten je celkem rychlý. Poradí si i s flashem. Ale bohužel díky nižšímu rozlišení budete většinu stránek, jak můžete vidět, muset přibližovat, abyste si vůbec něco přečetli. Ale rozhodně se opět jedná o velké zlepšení oproti svému předchůdci. Dále si ukážeme například Social Hub, což je velmi praktická aplikace, která slouží k, jak bych to řekl, která slouží k sjednocení vašich sociálních nebo účtů na sociálních sítích. Jednoduše prostě zadáte si zde vaše účty a tato aplikace vám všechny příspěvky z nich sjednotí do jednoho pěkného přehledu.
Nechybí ani pěkný widget, takže budete vždy v obraze. Dále si můžeme ukázat aplikaci značky, což je velmi praktická aplikace, která slouží ke správě NFC čipu. Ukážeme si to názorně na Galaxy S3. Vidíte, zde můžeme porovnat i velikost obou telefonů. Máme načtenou stránku mobilizujeme.cz. Stačí pouze přiložit, ťuknout a stránku máme načtenou i na Galaxy Mini 2. Vidíte? Vše funguje rychle a bezproblémově. Můžete si zde nastavit i vlastní štítek a to je asi tak všechno. Dále si můžeme ukázat aplikaci ThinkFree Office, což je editor dokumentů. Ukážeme si, podporuje dokumenty. Dokumenty, sešit a prezentace. Takže vlastně vše, co najdeme ve Wordu. Za zmínku snad ještě stojí pouze aplikace AllShare, která slouží ke sdílení vašeho multimediálního obsahu, což jsou videa, fotografie, hudba, do ostatních zařízení. Ukážeme si aplikaci Poznámky, kde můžete lehce vytvářet poznámky. Můžete je zde na této nástěnce pak barevně odlišovat, uzamknout, nebo upravit, smazat, nebo rovnou vytisknout. Ještě si můžeme ukázat aplikaci Moje soubory, což je jednoduchý prohlížeč souborů a složek. No, dále je zde pak aplikace Zprávy a počasí, která podle názvu je jasné, že ukazuje počasí a zprávy, dokonce i v češtině, takže bez problému. To by asi jako taková ukázka prostředí tohoto telefonu stačilo. Ještě si řekneme, že prostředí je velmi rychlé, a to i vzhledem k slabšímu hardwaru tohoto telefonu. Za to musíme Samsung rozhodně pochválit. A více informací se dozvíte v naší psané recenzi na mobilizujeme.cz.